Dosáhl si rychlosti nejrychlejšího pokusu 152 km v hodině. Máš nějaký recept na to, jak vystřelit tak, aby to bylo co nejrychlejší? To já nevím, no, jako je to těžký. Ono je nejtěžší asi jako vychytat ty kroky, aby vám to přesně vyšlo na ten krok, kde je ten puk a potom jako do toho dát co největší mrdů a doufat, že to tam jako zaznamená co nejvyšší rychlost, no, jinak jako žádný recept na to asi není. Tvůj nejrychlejší pokus byl 154 km v hodině. Máš nějaký recept na to, jak vystřelit tak, aby ten pokus byl co nejrychlejší? No, recept jsem hledal víceméně ty pokusy předtím a ten poslední pokus. Už jsem to nějak v hlavě měl, jak si správně najet, jak správně načesovat a povedlo se mi to nejlíp. Je vůbec během zápasu čas, abys vystřelil takhle rychle, jako dneska? Čas je, ale povede se to takhle málokrát během zápasu, protože povětšinou ten čas není a spíš se stříž během. Stává se to, ale jako minimálně, že ten puk takhle vyskočí a že máte takhle jako úplně ulici před váma, že můžete jet těch 10 metrů a narvat to tam, jako moc se to nestává při zápase. A kdyby ses účastnil All-Star Game v NHL, kde se soutěží právě i v rychlosti střelby, myslíš, že by si měl šanci uspět? Nevím, myslím si, že asi ne, že jsou tam větší bombardiáci než já.